Čau, jak se máte, tady Ryu a my si jdeme vyzkoušet Platinum demo Final Fantasy 15. Nevím, co mě čeká, nedíval jsem se na to, nehrál jsem to, takže je to takový první pohled a už se nemůžu dočkat, takže nám to Japonci předvedou. Co jsem akorát četl, tak bylo, že by to měla být nějaká unikátní zkušenost. To vypadá zajímavě, co to je za králíka. Unicorn králík. Tak mě pustíte teda do hry, jdeme se na to mrknout. To začalo teda pěknýma slovama. Zatracení. To je první slovo, co slyšíte v tom demu. Stane se obětí moderní technologie. Já teda nevím, jestli to vidíte taky na YouTube videu, ale dělá takový divný artefakty kolem těch postaviček, ten dov. Nemají to ještě moc vyladěný, no. Jako tenkrát, kdyby to vyšlo tenkrát na PS3, tak to by všichni byli wow, ale teďka už to vypadá divně, i ty vlasy. Oni nemají žádný anti-aliasing, takže prostě vidíte ty zuby na těch vlasech. Jako neříkám, že to nemůžou vyladit až do té finální verze, ale ona už taky není zase tak daleko, že? Když se podíváte u Uncharted, tak tam vidíte rozdíly. Přece jenom častěji. Mezi těma jednotlivýma ukázkama tady. Ale na druhou stranu mají to fakt pěkně naanimovaný, víte, jak mu lítají ty vlasy, to vypadá bombasticky celkem. Ale tam něco svítí vzadu, počkej králíku. Musím sbírat určitě. No jasný. To je pomalé jak Banjo-Kazooie. Jdeme sbírat všechno v tomhletom světě. Ale jo, mají to pěkný. Na to, že to je od Japonců, tak je to pěkný. Sice FPSka tak jasně, budu na stabilních 30, se mi zdá, že to není ani u Dark Souls 3, a ty vypadají teda hůř. A opět čekám vaše dislikey za to, že kritizuju hry, za to, že nejsou udělaný pořádně, ale já to takhle tak neberu, vy to berete jako, že je to nejhorší hra, někdo na to řekne něco špatného, ne, to je prostě pouhá kritika, vy taky můžete psat kritiku do komentářů a já s tím nebudu mít problém. Tam jde o to uvědomit si to, že oni mají hru, která by mohla běžet na 30 z hlediska toho, jak vypadá graficky, a oni se tomu nevěnují dostatečně na to, aby to udělali. Wow, to je ten titán, který byl mimo to demo. Teď s něj vlítne víc kamenů, který budu muset sbírat. Ale fakt je paráda, že oni mají i animaci, když jdete do kopce, a to je aspoň něco. To už si s tím aspoň museli trošku dát záležet. Není to nic převratného, ale aspoň něco. Ne, teď jsem tam minul kameny a potřebuji zpátky. Restart celý demo. Aha, takže já jsem... Tohle to je tunel zpátky k životu, já jsem v podstatě mrtvý, mi chcete říct. Tak ono v podstatě tohle asi má víc spíš jako teh demo, jo. Že si máte... vyzkoušet, co ta hra všechno dokáže, co ten jejich engine dokáže. Jako jo, má jeho dobrý. Na to, že to je japonský engine, tak je to celkem slušný, no. Tam už taky, jak dlouho na tom dělají, že? To je druhá otázka. O, tak to nebyl dobrý nápad. Dobrý, něco mi svítí na cestu. Počkej, si tě osedlám. Můj starý dobrý kamaráde. OK.
okej, okay, máme ho prý následovat a budeme v pořádku. To nezní dobře. Má nějaký pedofil vytrénovaný to zvíře, aby nás dovedl do své jeskyně. Teďka změna počasí. Uděláme tady z toho totální teror. Jo, aby pršelo. Počkejte, já chci ještě změnit čas teda v tom případě. Na den. Chci vidět, jak to bude vypadat ve dne. Trošku škoda těch stínů, že ten stín, co on má na těle od toho pláště, není taky real-timeový. Co je, se to zaseklo? Aha, já to musím stát tak. A je ráno. O, tak to nebyl dobrý nápad. Pokles FPS bláznivý. Ta mlha tomu nepomohla. Ale aspoň jsme to vyzkoušeli. Vypadá to jako... Jo, vypadá to pěkně. Ale problém je, že ty dema, co už vydali předtím, se kousali. Vydali patch, který to měl opravovat, stejně se to kousalo. Teďka vydají další demo a pořád se to kouše. Jako možná to Japoncům až tak nevadí, ale nechápu to. Nechápu, proč na tom trošku nezapracujou. Ať mi neříkají, že Infamous Second Son může vypadat tak, jak vypadá a běžet až tak stabilně, když si zapnete log na 30 fps, protože ono dokonce Infamous skáče do 40 a tohle to nedokáže běžet na stabilních 30. Toy Sword, jak si to equipnu? Já chci dětský mečík. Já si myslím, že asi jako každý mám slabost pro Final Fantasy, protože je to takový japanský, no, co vám na to mám říkat. Počkejte, jak to ale vytáhnu ten meč. Bych ho měl mít vytáhlený, jo, musím zmáčnout kolečko prvá. A ty animace mají fakt pěkný. Jo, a ono se to brání normálně rukama. Já jsem čekal, kde právě máme ten meč. Zkusíme to kladivo. Pocen. Oh! To změnilo na Kingdom Hearts. Trošku. Za chvíli tady bude mít Keyblade. Tam ještě něco svítí, to musíme jít čeknout, co to dělá, tady něco vyjede z té vody. To je jasný. Vydrž, tady něco je. Ne, tady něco je. Já to chci vidět. Oni mi to nechcou ukázat. Ne, já to našel, tady kdo je, pojď sem. Ježíš, ono to je za mnou. Tak teď počkat, teď nevím, on říkal, ať jdu za ním, tak za ním nejdem. Musíme to zčeknout jinde, já nechci totiž něco propásnout v tom demo, já to chci prozkoumat pořádně. Takže nevyskočí a nepůjde zase za mnou. Hraju Shadow of the Colossus, nebo co se tady děje? Falax, nebo jak se jmenoval. Vylí to ze země. Ale zmizel. Dejte mi luk, ať můžu rozstřílet jeho vaky. To bylo asi teda všechno, no tak dobře, měl jsem jít za ním. Ono mi to chtělo jen ukázat, co mám smáčknout. Ale tam plave ryba. Dokonce i sem tam ta postavička zakopne, to mají fakt pěkně dělat. Já dokážu ocenit, když ta hra je udělaná pěkně, jako jo, neříkám, že tady to je kompletně průšvih, ale aspoň ty FPSka mohly mít na 30, jako. Trošku Last Guardian. To je dobrý, jako, fakt líbí se mi to. Až na to, jak je tam, a dokonce asi screen tearing taky, jak se to kouše, no, to je jediný problém.
Ono mě to sní, jsem v misce toho zvířete. Fireworks. No, tady zase můžu měnit den. To vyzkoušíme, když už teda mají. Od tohoto demo vydali, aby jsme si vyzkoušeli všechno, co tady mají novýho. Hele, světlo se automaticky zaplo. Tak, to je to, co jsem chtěl. To je to, čeho jsem chtěl docílit, co je tady. To je zamčený. Ještě mi dal ty fireworky, že si je nastavíme. Kolečkem máme zamířovat potom na nepřátele, tedy no. Tak se na to podívám. Počká, tam někoho vidím, tam mě to někoho zamířuje. To tam nikoho nevidím, no. Oboj! Dostaneme bourák. Kde jsem? Já jsem se změnil na auto, to ne! Já nechci být auto. Já rozbiju misku tomu zvířeti. Nebyl asi dobrý nápad. Musíme nabourat do toho zvířete. Jo, tohleto demo se mi začíná líbit. Když jsou takovýhle demo, v který můžete dělat pitlomíny, tak to je sranda. Vrať se! Počkat, to bylo... To byla jiná značka, ne? To nebylo to stejné. Dobrý, já vím, že tam seš. Nech mě koukat se volně. Nech mě prohlídnout si to tady. Vydrž! Tenhle ten svět je na mě moc velký, tam je ještě něco dokonce. Party? Tam si někdo postavil bunkr z kníže. Jo, to je zase den a noc. Ale jsou tady krystaly. No, co jsem říkal, někdo tady postavil bunkr z knížek. A teď jsem prošel úplně do jiné místnosti a to se nemělo stát. Uskoč! Yeah, boy, to je souboj. Ale proč je to víc Kingdom Hearts než... než Final Fantasy, v tom vidím otázku. Nikoho nezabil. Skákání mohli udělat trošku jako lepší, kdyby se zachytil za tu římsu té knížky třeba. Hele, velký krystal. Oboj. Parádní animace do skočení, no ta podlaha, vole. Jako jasný, oni totiž... Já to nechápu, proč to demo udělali takhle tak. Takhle tak jste malá postavička, chodíte po té podlaze a vidíte u tady
z blízky, jak to je jasný, že ta textura vypadá rozmazaná, jakž takže jako. Když byste byli normální postava, tak to vidíte z hodně větší dálky a nepřipadne to nikomu jako rozmazaný. A možná právě proto oni to chtěli udělat, abyste viděli ty textury z blízky. No. Hele, ještě má před sebou velký svět. A vlastně můžu sprintovat. Ty tkaničky se mu hýbou. Au, teďka jsem si dal ozit. Ty japonské hry mají takový určitý šarm, který ty evropské hry někdy nemají. Takže jsem schopný potom přežít i ty poklesy FPS, že jo, From Software. Blight Town. Tak, co nám tady dál schovávají? Tam nahoře je velký krystal, tam se musím dostat za každou cenu. Jsou nějací noví nepřátelé. Tohle je moje noční můra, tím pádem vyhraju. Mé noční můře si můžu dělat co chci já. To je jedno, když jsem mal, jak jsem měl zajímavou noční můru. Se zdálo, že jsem doma měl gorilu. to byl teprve survival horror, jsem si před ním musel schovávat. Nevím, jak mě to napadlo takovej sen, taková noční můra, ale bylo to zajímavý. Schovávat se doma před gorilou. Okej, tak tohle byla slepá ulička, nevadí. Parkour! Zajímavé, jestli tohle to hodlají dělat i regulérně jako plné hře, že budete někde zmenšení. O, opatrně. A zpátky nahoru, protože tam byl ještě ten velký krystal. To já chci, ale to budu muset... To já potom budu muset líst aspoň 4x. Abych je pozbíral všechny. Teď tady sklouznu a budu muset ještě jednou vylíst. Auto, no já jsem se kam mohl dojet autem, to by asi bylo rychlejší, než se mu týkat, ale hele, není na to. To auto není tak pěkný, jak když se díváte na to, jak jsou naanimovaný ty vlasy a ty hady. Animovaný v uvozovkách, protože to nejspíš jako je simulace, ale vypadá to prostě pěkně. Ještě je pořád jeden roh, který jsme neprozkoumali, takže tam teďka zajedeme. Vezmu si teda na toto auto, ať ho pořádně vyzkouším. Jsou ty auta po každé jiný, anebo... No jo, to auto je po každé jiný. Já chci nějakýho sportáka. Tak ne, tak asi on barva. Tak jeden. Jsem pasák. Nejde se nějak odrazit od zdi? Ninja Gaiden stylem. To by se mi teďka hodilo. Ale v klidu, děcka, ale tohle to už je poslední rok. Teď už toho moc víc nebude. Vrať se, monstrule. Kde už mám život?
No, to mi ubírá ty krystaly. Jak se ti to líbí schytat to zeleným dildem? Ten našel v šuplíku. Tak a už běž mi do finále, on sice snad vyskočil vpravo, jenže mi bude muset tady vlevo to povyskákat, že jenom skákat 50 metrů do vzduchu. Využijem toho, že to máme. Jo, já jsem se tomu vybránil, viděli jste to? To bylo fej. Ale za tím květináčem něco bude určitě. Nějaký easter egg, tak ne. T-bony? Ne, ebony. Oh, tak to je racist, ale. To je Pokémon all over again. To je Pokémon znova. Černá flaška a na tom červený rty. Co fakt Japonci ještě nepoučili z Pokémon. Já vím, zase jdu špatně, ale tady jsou kameny. Nevím, k čemu slouží, ale chci je. Hotový chrám tady. Ano, ty karty mají celkem slušný rozlišení, no. Tady nějaký Moses. Dokonce ten čas utíká, protože si ty stíny posouvají. Já myslím, že to bude lochnutý, ale ne, mají dělaný reálný cyklus, panečku, pozor. Mně se neschováte kamení. Co tady dělám? Hraju si tady s kamení. Počkat, není ta karta náhodou udělaná real-timeově? Ha! Co to je? To je něco s oknama, že bych je mohl třeba převrhnout. Škoda. Ale co je to tu? Vidíte to? Ještě, že to prozkoumávám. Dostali jsme nový ten meč. Nějaký sexy víc určitě. OK, beru zpět. Je to úplně stejný, akorát to svítí. Není fakt co, abyste to proběhli celý to demo několikrát asi, co? Tady všude dávají ty krystálky, na oni vám něco, abyste si prohlídli ty detaily. Jak mají kabelku udělanou. No a teď nevylezu zpátky, mi řekni, to byste mě nasrali. Ale co tady, nemůžu tady někde... Oh shit, ono to je na volno, to jsem nečekal. Já jsem to rozbil. Teďka by se hodilo to, že bych si mohl zachytnout nějak. Ups. Haha, dostal jsem se zpátky.
bonus pro mě. To je další věc, kterou mám rád ve hrách. Když tam můžete takhle tak něco rozházet, to mě baví. No, spadne to na mě. Počkat, co když vezmu ty petardis? A škoda, nejdou hodit tak dále. No počkat, jdou. Ještě kousek. Boj, pohlo to s tím. Tady je šute. Dokonce schovaný i tady v těchto těch věcech, které můžu rozházet, jo. Si děláte srandu, to budu hledat. Hodně dlouho, už se to celý rozpad začíná se zatahovat, měl bych to dohrát. No tady strávíme celý den v tom demu. Tak tohle byl hodně blbý nápad. Jsem si neuvědomil. To je fakt blbý, kdybyste se mohli zachytnout, tak by to bylo o hodně lehčí se dostat zpátky, jako teďka já to musím celý obíhat. Úplně celý. Šmik! Tak, jsme tady zpátky. Ono to sice zabralo pár minutek, ale je to jako zbytečný těch pár minut takhle tak strávit, že to znovu musím obíhat, že? Chápete mě. Dokážete se vžít do mé role. A mě došli právě. Fireworky. Jak hejtle mě došli, už nemůžu makrovat na ty monstra z dálky. To je jak Tom a Jerry pomalu jeden díl, který se odehrával taky na stole. Ale další dárek. Blesky. To začíná být zajímavý. Srdíčka mi posílá telefonem. Já jsem to říkal, že to je nějaká past. Na to oklupený zvíře bych si měl dávat pozor. Najednou nikde není a chce mě nalákat do nějakého dungeonu tady. Začínám se o sebe bát. Ale vypadá to, že nemám jinou možnost, než tam... Ah, pozor. To je jak nějaký boss v Dark Souls. Tam na mě čeká. Takhle tak funguje fyzika v reálném světě, jsem to přestavil. Teď se tam nedostane. Jsem zas posral něco. Dobrý, jdeme do toho. Útočení a obrana, ok, to jsme nějak tak už si vyzkoušeli. Teďka už je pozdě mi vysvětlovat útočení a obranu, dámy a pánové, ale díky za snahu. O, pozor, to ještě stále není konec, tak tohle to vypadá na pořádně dlouhou epizodu. Já se vůbec musím podívat, jestli mám místo na disku. S tak dlouhým dojem jsem nepočítal. Dobrý. Jdeme něco hledat? Tak pojď něco hledat, kamarád. Já si chci dát zmrzlinu. Ale konečně to tady připomíná trošku normální svět. Nechte deštivo. Je takový nejzajímavější a nejvíc náročný. Nechtěl, to byl omyl, nezabijte mě monstra. S
človeka sa stanú otáznikem. Vydlejte ze mňa otáznik. Nemieli by ste tady nejaký zvíře, ktorý vypadá víc majestátne. A nejak znásilnená žirafa. Ani nebudu říkat, jak vypadám. Já myslím, že to všem došlo. Něco... Nějaký majestátní zvíře mi dejte. Oh. Já nechci vypadat jako nepovedený experiment. Já chci nějaký zvíře normální. Jak tak. Dobrý, ještě jednou to zkusím a jestli mi není něco majestátního, tak radši zůstanu člověkem. Člověk ten to bude. Tady je ještě další otazník, no tak možný, že každý ty otazníky dělá něco jiného. Hej, tady je takových věcí, které se dá v tom demu prozkoumat, to bude tak na 2 hodiny. Takže se ještě připravte na pořádně dlouhou epizodu. Šotci na mě vyskočili, pojď sem šotci. Ten šotek mi utíká. A, už se vrátil. Majestátné zvíře. Umí to aspoň utočit. Jde se na věc. Tady ani neprojedu, tady mě zablokovali, ne? Zákaz vjezdu. Zákaz vjezdu pro... Šuli na tu pohlavého. Došla magie. Tady to dává jenom šuli na tu pohlavého, tak na to vám seru. Jdeme se podívat ještě, co tady je dál za věcí, na který můžu stoupnout. Tak dobře, změňte počasí. Duha? Kde je duha? Já chci vidět duhu, rychle. Tady se prodávají kabelky, puste mě dovnitř, musím si jednu koupit. Zrovna tak blbý místě, že tu duhu nevidím nikde. Kde je noc? Tam nemůže být duha, jsi mi dala srandu. Oh. Tu počka, tady je moc věcí, na který můžu stoupnout. Dárek, to je první věc, kterou chci. Otazník, to je druhá věc, kterou chci. Co to udělalo? Co to nejspíš? Proto je to nejspíš otazník. A co je tohle? Nějaký boss? To možná znova vyvolá monstra, abych si mohl zkoušet zabíjení. No, konečně den, dívejte se na to, nebo den, ráno. Mně se stejně v těch hrách ráno líbí nejvíc, když to slunko je tak nízko, protože to fakt ve většině hrách je takový pěkně modro. Vypadá to potom pěkně všechno. GTAčku, když mám možnost si direktor mode nastavit čas, tak si dám takhle tak ráno. To je umění. Další otazník. Můj otec mi přinesl balón, který jsem tak moc chtěl. Děkuji, tati. Ne! To byla velká chyba. Zpět,
Vrať čas! Tohle je přece můj sen. Jsem kokot, že jsem se to náhodou nepodíval radši předtím, no nevadí, no. To budu muset vzít někdy jindy. A dokonce mají udělanou i nějak tak animaci na schody. Ne? Pryč od toho? Nechte mi čas tak, jak je. A bacha na krabici. Když tady to vypadá, že tady za nima nic není, tady je můžu rozjebat. Protože v nich se taky můžou schovávat krystaly. A to je, tohle to je sen, pokud jste malí dítě a rádi hrajete Minecraft a zdá se vám o to, že hledáte diamanty. Vím, že spání řvete. Dia. A hledáte takhle tak v noční můře diamanty všude po světě. Ale to je verlý vás s jedním rohem. To je zase jak Metal Gear pro změn. Protože nehoří. Moby Dick je dead. Přitáhl teda ten otazník. A ten udělá něco. To věd. Vypadá, že teda teďka se asi vydáme do té chodby, no. Nevidím moc, kam jinam bychom mohli ještě jít. Je mi jasný, že jsem nejspíš něco přehlídl, protože tady to je takový celkem bludiště. Počkat. Ne, tam jsme už byli. Dokonce i zbytky těch krabicí zůstávají tam na zemi, a takže to je celkem jako dobrý, že nemizí. Tam ten velký krystál mě tam štve, jdeme sem do... Ne, to už je konec. Tam ještě nemůžeme jít. Ne, tam už bude konec dema. Ne, já nechci nikdy, já chci zůstat tady. Mně se tady líbí celkem. Jako jednoznačně už teďka můžu říct, že se na to těším, jo, na tu Final Fantasy, protože mě to baví takhle tak běhat v RPGčkách světama, když jsou pěkně udělaný Shiningem. Ona to dokonce píská. Jsme dítě, no, tak co chcete. Ale nemůžu tady tím vylít na střechu. A. Tak ne, no. Si to poopravíme, ať je to podle naší nálady. Je nám smutno trošku mírně, že musíme odejít z tohohle dema. A nejsme majestátné zvíře, pocen. Vrať se! Máš státné zvíře utočí. To je celkem těžký s takovýmhle majestátným zvířetem zamířovat. A oh, critical hit. Pojď sem. Ono to asi trošku zamířuje samo dokonce, když je. No, zamířuje to samo, tak to mají dobře dělaný. Protože to je těžký se jinak strefit, jako. Řekněme si to na rovinu. Ale teďka je bude všude doma čekat strašný šok, protože místo malého Noctise se v posteli probudí tady k šulintu po hlavě. To bude šok. Asi neprojdu ani dveřima, že? To je škoda, já jsem se chtěl probudit v posteli jako šulintu po hlavě. No nic no, tak konec dema. Že se teda prohlídneme tady k ty uličky.
Nedělej to, Noctisi. Stůj! To Noctisi zastavil. Rychle utíkej za matkou. O, světlo na konci tunelu. Jsme fakt asi mrtví. No, no, a tohle už je hold. Každodenní nudný svět. Počkej, já ještě hraju. Já myslím, že už to je nějaká kacína nakonec, ale já ještě hraju. I v tomhletom každodenním nudným světě. O, to znám tady tohleto, co? To taky znáte. Z těch prvních ukázek Final Fantasy. To dokonce bylo asi tohleto demo, co tenkrát ukazovali, ne? Tam hrál za takového malého brecka. Co to je? To spojil. Možná jsi tisíckrát větší než já. Wow. No, konec. But remember, Noct. In the world of your dreams, you are king. That's right. I'm not afraid. Oh, oh boy. Jsem vyrostl. A už umím i firebally. Jednou jsem ho měl. Aha, dobrý, tak tohle nebyl dobrý nápad. No, musím si otrkat svého nepřítele. Tyvole, to je horší než Dark Souls. Dark Souls už to mám zvládnutý tady, ne? Já nemůžu proskočit mezi nohama. To je problém. A teďka já můžu sprintovat. Teďka jsem za ním. Au, to tomu nevadí. Jak s ním mám bojovat, pane bože? No ale mám pořádný Final Fantasy meč. Někdo nechce, abych se probudil, někdo mě chce zabít ve spánku. Hajzlo, au. Možná, když bude řešit čtvereček, tak mě to ubrání. Ne, ne, to nefungovalo, uskoč! Ani úskok nefunguje, já nevím, jak s ním mám bojovat. Mám to vůbec vyhrát. Dejte mi radši ten jeden ručák, ten za prvé vypadá líp a za druhé vypadá líp. To bylo vedle, Parchante! Cheatuje. Ty, on dokonce mají dlany, že když mu sekám do zbraně, že mu to nic nedělá. To je celkem hodně fajn. Vedle! Ah! On cheatuje, jak mám bojovat s něčím, co cheatuje. Ale já už si moc nevěřím. Nějaký buffy? Co to udělalo? Ošetřuje mě to? Já se snažím zjistit, jak jako na to mám jít. On už to na mě útočí, ať dělám co chci. No, tohle to nesnáším, když se nepřítel... Co to je? Ono to jde. A teďka na něj zautoč. That's it, bitch! Nocti je zpátky v akci, Parchante. Hoho! Tak tohle se mi líbí. Dámy a pánové, právě jsem zjistil, jak na ně. Jo, dívejte se na ty útoky, bo, to je jiná dimenze.
Hohoho. To je boss fight. Aspoň jsem pochopil, co mám dělat. To mě těší, že nezdechnu. Co když to jenom zmáčknu? Tak se to opustí, OK, to jsem chtěl vědět. Takhle, tak se přepíná mezi nepřátelem a L1. R1 jsem právě zjistil a jdeme ho teda udělat. Výbušnej sud, uskoč! Jsem zase malý dítě. No, to zvládl, jdeme tady k těm barvům, co jsou očividně radioaktivní. Dost parádní, jako jo, bych vám řekl, ten combat systém se mi líbí, protože je takový akční aspoň. Že trošku něco dáte, já nemám moc rád ty time-based combat systémy, protože prostě to je taková nuda, jo. Tam musíme mačkáte, teď čekáte, až ta postavička něco udělá. No! Já se nechci nikdy probudit. Pomůžeme, počkejte. Tady ještě totiž jedna věc. To asi respawnuje znova to monstrum, ne? Jo. Napíše, kůře mi napíše. V tom případě bych rád už se vzbudil. Já to musím dát znova, dobrý, já to odstřihnu a... A pak už dáme fakt ten konec, protože jsem debil. Tak, už padnul po druhé. Ještě víc epický battle to byl, dokonce mi podařilo se zničit jeden ten obelisk tam, takže můžete ničit i prostředí a musíte to brát trošku jako s odstupem, jo, tady ten boss fight jste teďka ve snu, takže jste overpowered v podstatě, tohle to bude nejspíš začátek hry a tutorial, takže asi tak. Jinak co bych k té hře řekl, to demo mě, jako bavilo mě, musím říct, že mě bavilo, škoda těch FPS, že tak poklesávají, i to rozlišení je takový zvláštní, mě nepřipadne, že by to bylo full HD, jsem si nezjišťoval, v jakém rozlišení to běží, jo, takže nemám tušení, ale je to takový moc rozmazaný na full HD. Je to možný, že tam je nějaký jiný rozlišení, protože to vypadá trošku divně. Ale jinak prostě zhrnutí. Těším se, až to konečně vydají to Final Fantasy a mohlo by to být zajímavý. A mohlo by mě to i bavit a my už se jdeme probudit. Ano, probuďte mě, jsem připraven. Že je Nocti takovej bohatýr teda, že má bohatýho tatu, jako takovou káru. On se nechce probudit, on tady chce být se svým guardianem. Pojď se mnou, kamo. Thanks. See you. Já nemůžu tam dát jiný jméno než jméno našeho psa. To je jasný. Yes. Děkuji vám taky, že jste mi dali tu možnost zahrát si tohleto platinum demo Square Enixy. Děkuji, doufám, že mi nesmažete tohleto video a nedostanu. A nedostanu omezení uploadovat díl než 15 minut. Za to bych vám byl taky fakt vděčný, Square Enixy. Děkuji vám. Uvidíme se, Dusty. Dobrý, dám ti nějaký kůře. Ne, nechci si to objednat, budu si to muset koupit normálně. Tak a tady to máte, pořádný kus Final Fantasy 15. Pokud se vám samozřejmě tenhle ten let's play líbil, tak můžete zanechat like, můžete se taky subscribenout, protože já si snažím nahrávat všechno, co je nový pro PlayStation 4. A celkem se i těším na Final Fantasy po tomhletom demo. Předtím to byl takový jakože, minde Final Fantasy 15, stejně to zase podělaj. Ale mně se líbí fakt ten combat systém, že můžete dělat takový frajeřinky. To já mám ve hrách rád. To bude asi tak všechno, co jsem chtěl říct, takže se s váma loučí, Ryu.
Čau.